tak tohle s tím ještě trošku souvisí. ODS a ČSSD podepsali tu slavnou pražskou koaliční smlouvu nad ránem v Praze. Nad ránem. Nad ránem se krade. Nad ránem se vraždí. Nad ránem mafie podepisuje dohody. A nad ránem se vracejí prostitutky. Nad ránem podepsali koaliční smlouvu. Ušetříme, slibovali politici v Přerově, a teď si nakoupí notebooky za milion. Hned zjistili, že potřebují 35 notebooků. Konec šetření, začíná práce. Po příchodu Bartáka na obranu vydělal zbrojař Smrš miliardu. Takhle to v Čechách chodí. To jsou ty malé chybky. A tohle policisté si spletli rány z výfuku se střelbou a prostříleli si vlastní auto. Mám pro vás dobrou zprávu, to se výjimečně stalo v Americe. Tak, to by bylo všechno.